Strana 6. Před čtvrtým cvičením vidím poslední žlutý rámeček na stránce, která je věnována opakování. Co si tady zopakujeme? Vidím tady zkoušky správnosti. Tak ano. Zkoušku správnosti u sčítání provádíme odčítáním. Zkoušku správnosti u odčítání provádíme sčítáním. Tady je příklad 10 500 plus 800 rovná se 11300, což je sčítání. A zkouška správnosti ze zadu odčítáme. Čili provádíme očítáním 11300 minus 800 rovná se 10 500. Tak. A zrovna, když by tento příklad na očítání jsme vypočítali, tak zkouška správnosti by byla s Pojďme si to vyzkoušet do čtvrtého cvičení. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Zkoušky správnosti, ať na to nezapomeneme. 10 680 minus 500. Vypočítáme 10 100. 80. A zkoušky správnosti, čili odzadu to sečteme. 10 180 plus 500 rovná se 10 680. Tento výsledek se mi rovná s tímto číslem. Takže jsem počítal dobře, no a vy si vyberte jeden z těch příkladů a zkuste výpočet zkontrolovat zkouškou správnosti. Na chvíličku si přerušte video. Jdeme zkontrolovat nejdříve ten můj výpočet. Výborně. A u vás, jak jste počítali, čili 214 140 a vy jste to zkontrolovali tak, že jste to takhle přičetli. U posledního, kdo si to vyberal, 27 490 a kontrola byla takto a měl by vám vít tento výsledek. Tak, budeme pokračovat. Tohle bylo očítání, teď zde máme sčítání.

13 600, tak a počítám a opravdu počítám, než je tam zrovna napíšu tohleto číslo. Jinak by to nebyla zkouška správnosti. To musíme vypočítat. 244 200, tohle to je 30, tohle je 1, 600 minus 600. Tak, ano, počítal sen. Správně, vy si zase vyberte další z příkladů a nezapomeňte provést zkoušky správnosti. Takže opět si na chvíličku přerušte video. A jdeme kontrolovat. Takže druhý příklad, kdo si vybral 923 tisíc a Takhle jste provedli zkoušku správnosti. Poslední 617 720. A takhle jste provedli zkoušku správnosti. Tak, komu by to ještě nestačilo? Tak tady jsou další tři příklady. Tentokrát už nebudu počítat. Zrovna si přerušte video a jeden, dva nebo všechny tři příklady si vypočítejte a znovu proveďte zkoušky správnosti. Kontrolujeme řešení, takže já říkám výsledky 35 280, 428 928, 381 400. Tak a ještě tady máme tři příklady, tak znovu 1, dva nebo všechny tři, ale v každém případě proveďte zkoušky správnosti. Opět si přerušte video. A jdeme kontrolovat řešení. Čtu výsledky 13 240, 17 321 a 10 000. Tak, co jsme si tady připomněli, že abychom měli jistotu, že jsme počítali správně, tak děláme zkoušky správnosti. Zkouška správnosti ke sčítáním je očítání a zkouška správnosti k očítání je sčítání.